Jo, also, nemám fixku, ale... Herzlich willkommen zum Camp Mao. Ahojte. Dobrý deň, máme tady plán. Noví bratia a sestry. Čau. Čau, môj nový bratko. Ahoj. Ty si ju pikla celú. Ahoj. Ahoj. Danko, nazdar. Ahoj. Vítam. Já mám ráda zmeny a toto je úžasná zmena, takže se těším, že jsem tu a že ideme do něčeho nového.